Tady je Čestmín Strakatý, vítám vás u dalšího dílu mého podcastu, tentokrát velmi speciálního. Děkuji za podporu na herohero.co lomeno Čestmín. Mými hosty dnes jsou Matěj Schneider a Vojtěch Boháč, oba ze serveru Voxpot, jeden z extenzivních znalostí Spojených států jejich mediální scény a politiky, druhý má za sebou mimo jiné několik cest na Ukrajinu, dokonce i na frontové linie nebo blízko frontových linií, jestli se ne, nepletu, a věnuje se dlouhodobě Rusku. Vítám vás, pánové, dobrý den. Díky za pozvání. Díky za pozvání. Speciálně je to kvůli tomu, že se spolu scházíme jenom pár hodin po tom, co vyšel rozhovor kontroverzního amerického novináře, nebo nevím, jestli slovo novináře je vlastně ještě na místě, to proberem. <laughs> Takra Karlsna s Vladimírem Putinem. První otázka, od které se odrazíme a budeme se vlastně bavit hodně o tom, proč nás to má zajímat, jak moc tyhle dvě země, tím myslím Spojené státy a Rusko, určí naši nejbližší budoucnost. Nicméně ta první otázka je, má nás to vůbec zajímat? Je tenhle rozhovor těle těch dvou lidí něčím hmm. jakoby zajímavý, něčím přínosný, nebo, nebo co to je? Podle mě jo, ale paradoxně já si myslím, že jsme se v tom rozhovoru dozvěděli daleko víc o Takarovi Karlsnovi než o Vladimíru Putinovi. Já bych řekl, že by nás to mělo zajímat a já jsem se tam dozvěděl dost i o Vladimíru Putinovi, vlastně o tom, jak moc je konstantní a jak moc vlastně už dlouho nic nového nevymyslel. A i v situaci, kdy má možnost mluvit k docela velkému publiku na západě a je to sledované vlastně globálně, takže opakuje jako takové strejcovské e, hmm. řeči, jako když potkáte strejdu, co se pustil před rokem do studia historie a má pocit, že najednou vyřešil všechno a neuvědomuje si, že ostatní to, tu znalost třeba taky mají, ale hmm. e, jenom to není tak klíčové. Ten, ten rozhovor je k vidění na uh, sociální síti X, na účtu Takara Karlsna, je přepis je na so, jinde a je to různě v médiích, nicméně celý je, celý je tam. Uh, co jsme tedy viděli? Co, co je to podstatné? Co, co tam podle tebe zaznělo, Vojto? Tak, uh... Takhle, začíná to 40-minutovým exkurzem do historie, je to hmm. přesné opakování toho, co Putin vlastně rozjíždí už od začátku korony, co sloužilo k ospravedlnění jeho války na Ukrajině, k vyhlášení těch Luhanské a Doněcké lidové republiky jako součást Ruska. A vlastně z toho jsme se tam nedozvěděli nic, co mě pak to mě až zaujalo, jako jak to potřebuje pořád dokola opakovat, přestože tady se naprosto rozcházíme jako lidi na západě a Putin v tom, že on má za to, že historii máme vnímat prismatem nějakého 19. století a že se věci dají ospravedlnit stejným způsobem, že kdysi kdo si požádal někoho o ochranu, tak proč by to teďka už nemělo platit. A zatímco mi řekneme, no jo, to je zajímavý a ostatně v té pozici tam byli Tucker ta Carlson, že mu na to odpovídal, v čem je tohle relevantní. A Putin pořád počkejte, ještě jako ještě jsem to neskončil a tak tam celou dobu seděl a pořád bylo vidět, že pořád nechápe, proč se tady máme zabývat touhle historií, protože bysme asi museli přepsat celou mapu světa, kdyby jsme se na to měli dívat prizmatem Putina. No a pak už byly jako zajímavé, tohle bylo zajímavé jako z toho, z, tý, z toho pohledu na tu tvrdohlavost Putina, toho, že hele, já vám to musím vysvětlit, vy to jednou pochopíte a uznáte, že je to pravda, všichni se na něho dívali jako ne, a pak jako už byly zajímavější témata, co se tam také třeba snažil zvednout ohledně Nord Streamu, mm -hmm. ale jako fascinující bylo, že mu Putin nic nedal. Jakože mě by hrozně zajímalo, jestli při tom domlouvání se řeklo, jo, já vám nějakou zajímavou informaci pustím, a tak se tam párkrát snaží fakt jako k něčemu zajímavému dojít, a Putin vždycky to odbije jako, poslouchejte, hele, já mluvím teď zrovna o něčem jiným, anebo ne, neřeknu to. Nebo nedodá žádný důkazy, a tak se tam i snaží, jako třeba u toho Nord Streamu, říká, hele, kdybyste dodal důkazy, že to udělali Američani, tak je to přece velký propagandistický vítězství. A Putin říká, no, jako propagandistický vítězství proti Spojeným státům prakticky není reálný v současné době, protože ovládají většinu globálních médií a i některý evropský, ale... Jako, ale nedá tam ty důkazy. Jako jediný důkaz, co tam dá, tak je, když na začátku přinese smlouvy s, myslím, 16. století, který má Bohdan Chmelnický nebo kdo žádal o něco Rusko. A to jsou ty jeho důkazy a dál jako už nejde, přestože tam má vlastně platformu, aby to ukázal. No a jako několik je tam těch momentů, kdy se takhle i snaží dělat jakousi novinařinu, ale pokud mu to totálně nedovolí. Jakousi novinařinu. Um, já jsem slyšel v těch reakcích, mimo jiné, nebo četl jsem řadu reakcí, které byly ve smyslu, 30 minut historie, je to strašná nuda, proč se na to díváme a tak dále. Mám pocit, že jedna z těch reakcí, která byla z člověka, který je zjevně při nejmenším naladěn, uh, ne nutně pro rusky, ale otevřen, řekněme, pro ruskému výkladu byla, že to je nevyužitá příležitost. Že vlastně Putin, to, co si teď naznačil, že Putin měl možnost mluvit k poměrně velkému publiku, které asi není nutně a priori protiruské, ruské, ale je otázka, jestli to vlastně udělal, jestli, tu, jestli se vůbec snažil tuhle tu možnost využít. Tak já si myslím, že my jako novináři máme trošku úchylku se na to dokoukávat až do konce, ale přesně to já jsem si říkal, nebýt novinář a třeba jako chtít se vyspat nebo něco takového, tak to fakt vypnu, jako že hrozně brzo a přesně to jsem si taky říkal, že to byla jako z hlediska Putina, mm. když má jako plno poradců, kteří mu mohli říct, jako hele, co rezonuje v Americe, je před volbama, jak by se dalo pomoct jako tomu nebo druhému kandidátovi, tak on tam fakt byl ten strejda, který zarytě na té rodinné akci povídá lidem to, co je vůbec nezajímá, všichni už jako ano. to vypínají, odchází, říkají, hele, se lidi, že si době, musí, pátý řetězový mail. Musí mít domů. A tak, takže myslím, že je to jako hrozně nevyužitý z jeho hlediska, protože to publikum hmm. tam bylo připravené. My jsme zvažovali, že bychom dělali něco jako fact check a ono těch, znovu těch věcí, které tam zazní a které vlastně jsou buď uh, rozporuplné nebo zro, vysloveně chybné, nebo manipulativní, je tam celá řada. Ale zároveň jsou to všechno vlastně věci, které zaznívají uh, dva roky, tři roky, vlastně, nebo možná ještě déle. Civilní válka, proč vypukl, proč vypukl Majdan v uvozovkách, tam tam zase mluvil o tom půjči organizovaném Spojenými státy, respektive CIA, že Ukrajina válku začala, že oni se ji snaží zastavit, všechny tyhle ty věci, má podle tebe smysl vůbec nějaký, nějaký z těch výroků vzít a říct, pozor, tohle to není pravda, nebo je to prostě všechno staré a stačí si projít nějaký starší, starší fakt, čekají to vlastně to samé? Moc to smysl nemá. Na to už se reagovalo jako hodněkrát, si myslím, a možná pro nějakou část publika, ale jako to tady všechno zaznělo takže to bych asi nedělal, ale co mě tam přišlo zajímavé, jako z hlediska takhle, tak říkal, hele, považujete, pane Putine, od začátku Ukrajinu jako nelegitimní, že by měla být součástí Ruska, prostě si ji nevzal v roce 2000. A Putin se z toho hrozně kroutil, jako takovým a, a, a. a jako když ho sledujete dlouho, tak víte, že ten postoj se vyvíjel u něho a že je to vlastně fakt věc posledních pár let a hlavně od té korony dál, tady to jako, že to teda uděláme a ten jeho jako vyhrocený imperialismus, jasně už u Krymu to vidíme, mluvil o tom trošičku od začátku, ale že vlastně i v tom Putinovi, jakože to není něco historicky hmm. daného, že takhle to musíme hmm. udělat, ale i, i ten Putin vlastně musel se tam cítit jako no, jasně, to jsme možná měli udělat, ale neudělali. Matěj, uh, Tucker Carlson je, kdo to je? Proč, proč, proč zrovna on je ten, kdo mluví dnes, včera, před týdnem, to je jedno, s Vladimírem Putinem? No, jestli se tady bavíme o tom, že Vladimír Putin měl vývoj v tom, jak uvažuje o Ukrajině, tak myslím si, že u Takara Karlsna je taky potřeba mluvit o hodně dlouhém vývoji, protože on, když začínal kariéru, tak byl podle mě někým dost jiným, než je dneska ostatně nejdřív spíše psal, než se vrhl do televize, ale pak v bušovské éře to byl takový docela tradičnější republikán v mnohem. On pak prošel stanicí CNN, kde byl pořád Crossfire, kde on hrál Vyloženě. Ten formát byl, že se spolu baví liberál hmm. a konzervativec, on hrál teda toho konzervativce a nebal bych se říct hrál, protože to bylo fakt vstupování do takových rolí, ale byl vlastně víc takový konvenčnější Reganovský, Bušovský, trošičku libertariánstvím líznutý republikán. Ale to se pak začalo měnit s nástupem Baracka Obamy a celou tou vlnou té party a takhle, která začala být trošičku, já to slovo nemám úplně rád, ale populistická, řekněme. Pak druhý zlom přišel s nástupem Donalda Trumpa, kdy už v té době byl Tucker Carlson na Foxu. A samozřejmě ten nástup Trumpa byl šok pro mnohé a i na tom Foxu vlastně mám pocit, že na to nebylo mnoho lidí připraveno a z toho těžil Tucker Carlson, který se stal tak trošku hlasem těch trumpistických republikánů. Zároveň on se pak postupně, což rozhodně v té bušovské éře nebyl, zase stal takovým hlasem, řekněme, izolacionistických republikánů, hmm. kteří se hodně, jim záleží na to, aby se vlastně Amerika neangažovala zas tak moc ve světových konfliktech, což rozhodně v té bušové éře neplatilo. A to mám pocit, je nejdůležitější faktor, když se bavíme o tom, proč s Vladimírem Putinem z amerických novinářů mluví právě Tucker Carlson, protože to je něco, co samozřejmě Putinovi konvenuje a Tucker Carlson na to dovedlo k tomu, že on vlastně ještě docela nedávno před tou invazí na Ukrajinu dost vlastně Putina, nebal bych se říct, schválil a takhle. Hmm. Takže samozřejmě pro Putina to určitě je výhodné a musí jak si uvědomovat, že by si tam mohl přivést daleko kritičtější novináře a že Karel Carlson úplně z principu podle jeho světonázoru úplně kritický nebude. Hmm. A jak obstál? Jaký je jeho novinářský styl obecně? A co jsme vlastně viděli z toho jeho umu, řekněme, teď s Vladimirem Putinem? No, on nikdy moc nedělal konfrontační rozhovory, co je třeba se probírá i na americké levici, je, že on si často zval do svého pořadu paradoxně docela levicové hlasy, kteří byli ochotní kritizovat třeba demokraty nebo administrativu Joea Bidena zleva, ale z vlastně trošičku podobných pozic, jako Tucker Carlson třeba právě skrz nějaké absurdní z jeho pohledu kroky v zahraniční politice, kde on by, by chtěl být daleko izolacionističtější. A on vždycky nasadí během toho svého pořadu, který teďka už teda byl loni zrušen Foxem, protože tak Carlson byl vyhozen z Foxu, a tak on vždycky nasadí takový svůj udivený výraz, který jsme včera mohli sledovat v podstatě celé dvě hodiny. A pak kdykoliv někdo řekne nějaký aspoň trošičku forek, tak se tak hodně nuceně směje. A vlastně on reagoval dost podobně na toho Putina, ale zároveň jako mě se na to dívalo hodně těžko, protože jedna věc je, když on se takhle směje s nějakými svými americkými hosty, novináři a takhle, hmm. a druhá věc je, když najednou se tí tady prostě člověku, který vymyslel invazi na uh, Ukrajinu a uh, umírá kvůli němu spousta lidí a najednou uh, je proti němu sedí, tak krkál se na tváří se, jako kdyby to byl další jeho host a hmm. reaguje vlastně podobným způsobem a navíc teda uh, jak říkám, on nikdy nedělá úplně konfrontační rozhovory, nebo málo kdy, ale e, fakt tváří v tvář tomu Putinovi, to působí ještě na jednu celé absurdnější a servilnější. Hmm. Bavili jsme se o tom možném namíření do Spojených států toho obsahu, toho řekněme sdělení Putinova nebo něco takového. Tam se teď schvaluje pomoc, další balík pomoci Ukrajině, nejen Ukrajině, tedy Ukrajině, Izraeli a ještě jednomu. Tajvanu. A Tajvanu, ano, omlouvám se. Může tohle nějak mít nějaký vliv, nebo může to být vůbec nějak spojené, třeba třeba s tím, nebo s nějakou obecnější diskuzí ve Spojených státech, nebo je to vlastně mimo běžné? Tohle je hodně složitý. Já, ono je, já to sleduju samozřejmě od začátku té invaze na Ukrajinu, že obzvlášť v té republikánské straně je určitá frakce, které se nelíbí, ta, minimálně ta podoba té podpory pro Ukrajinu. Hmm. A zároveň, já už jsem pak měl pocit, protože když jsem o tom začal psát před nějakýma dvouma rokama, mimochodem na Michala Musila z reportéru, kterého to hrozně zajímalo, tak jsem měl pocit, že OK, já tady už vlastně teďka nějaký dva roky píšu o tom Bacha, na ta podpora Ameriky pro Ukrajinu nemusí trvat věčně. A ona se to furt nějak drží a člověk mm -hmm. má pocit, tak jako nepíšu furt dokola nějaké tady strašení, které se neděje. Ale teďka mám pocit, obzvlášť v těch uplynulých týdnech, je vidět, že ty obavy jsou reálné, akorát se prostě vedení těch stran v příslušných komorách, zatím to dařilo držet nějak pod pokličkou. Tyhle ty nějaké protestní hlasy v té straně, které by si Někteří by si představovali, že ta podpora má být menší, že nad ní mají mít Spojené státy větší kontrolu, někteří vlastně už trošičku opatrně naznačují, že by vlastně to nejradši zrušil úplně celé. Je otázka, jak se to bude vyvíjet. Ono teďka to souviselo s tím, že to bylo v kongresu spojené s tím, jak se bude financovat a reformovat imigrační politika a zabezpečení jižní hranice, což mám pocit, dalo některým republikánům trošku tak povolení, které dřív bylo komplikovanější říct, no vlastně. Nevím, jako potřebujeme tu Ukrajinu od toho odtrhnout tam musíme řešit hlavně jižní hranici. Zároveň to se taky mění, ono se to v tom kongresu hrozně rychle vyvíjí a Bůh ví, jak tohle to dopadne. Nicméně to, že tady je nějaká ta kritika k tomu sílí a je otázka, kdy to může rupnout a často může být jenom opravdu nějaká záminka toho, že se něco semele a najednou oni budou mít pocit, hmm. že mají v zádech větší podporu veřejnosti, to se asi může stát. Neřekl bych asi, že s tím zamává tenhle ten rozhovor. Já si myslím, že tam bylo pár momentů, které mířily trošku na americké publikum, respektive ze kterých se publikum, tak Rakáls nám může vzít něco, nějaké utvrzení ve svém světonázoru názoru o tom, že teda celý Washington je prohnilý a že vlastně prezidenti zas tak neřídí zahraniční politiku, což je něco, čemu ale oni už věří do takže já myslím, hmm. že to není něco, co by ten rozhovor změnil za prvé a za druhé si moc nedokážu představit, že by to vlastně přesvědčilo někoho, kdo by si to nemyslel a teďka najednou po tom rozhovoru si řekne, aha, tak ona je to takhle. No a ta ta ten bod, který tam zazněl v tom rozhovoru uh, o novináři, který je v tuhle chvíli vězněn ve v Rusku, o Evan Gerškovičovi, o tom, jestli by mohl, mít pro, jestli by mohl být propuštěn. Dokonce Karl jsem tam mimo, mimo jiné říká něco o tom, jestli by ho jako gesto dobré vůle nepustil s, nimi domů, což, což mi přišlo jako úsměvné. Já mám pocit, že, te, že i ten Putin se tomu trochu, trochu usmál. Tedy. Tak tahle ta diskuze aspoň může být něco, co třeba, co třeba může rezonovat? Teoreticky jo, ale mně přijde, že to Carlson udělal tak neobratně, že mně přišlo tak hrozně zjevný, že on chce být ten spasitel, který někoho přiveze zpátky z Moskvy hmm. a zachrání ho a že to je vlastně jediné, o co mu jde. A to mám pocit, že byl trošičku důvod, i proč se mu trošičku i Putin vysmál. No. Ale nevím, jestli bych to interpretoval jako cokoliv jiného, než Carlsonovo megalomanství a snahu hmm. jako se vlastně proslavit na tom, že tady někoho zachránili, když je jasné, že nevím, je to, co čekal, že Putin najednou řekne, tak dobře, tak tady ho máte. Nebo nevím, co si představoval vlastně. A jak, jak velký vliv vlastně teď Tucker Carlson má reálně? On odešel z toho Fox News už, to už je nějaká doba, že jo? Vy, roz, svoje rozhovory nebo svůj obsah teď vysílá exkluzivně na, na, na Twitteru, jeho rozhovory i tento sdílí, sdílí Musk, často často s nimi souhlasí nebo nějakým způsobem rezonuje s tím obsahem, tak uh, je jeho vliv vlastně teď ještě daleko větší? To bych neřekl. Tam je samozřejmě velká debata o tom, jak moc má v dnešní době velký vliv ještě Fox News, respektive obecně kabelové televize a když on loni odcházel, respektive byl vyhozen by z Foxu, tak se o tom vedly velké debaty, jestli on vlastně na tom nebude líp na tom Twitteru. A samozřejmě to hraje do karet Elonu Maskovi a oba se hrozně rádi chlubí těmi čísly sledovanosti na Twitteru, ale to asi všichni víme, že je otázka, jak moc jsou ty čísla důvěryhodná. mně přijde, že jakkoliv ten vliv těch kabelových televizí uvadá. Tak prostě no, furt je tam v Americe velká demografická složka, která prostě ten Fox má zapnutý furt, a když to na Twitter prostě ani nevleze. E, já bych neřekl úplně, že uvadá. Podle mě je důležitý furt pro velkou část republikánské strany a mě, on je svým způsobem nějakou takovou hlásnou trubou té hmm. Trumpistické frakce republikánů. Ale zároveň mě by nepřekvapilo, kdyby že teďka se všichni přesně bavili rok o tom, jestli teda on může někam vystoupat a třeba se stát důležitější než Fox. Hmm. Mám pocit, že tenhle ten rozhovor ukazuje na jeho limity, protože on mohl třeba, kdyby ten rozhovor vedl nějak jinak, třeba kritičtěji, kdyby se jenom nevezl na tom, co říká Putin, tak možná mohl přesvědčit někoho, aha, tak já tady budu sledovat Karlsna, protože vypadá zajímavě, hmm. ale myslím si, že tím, jak on to vedl a fakt, že se jenom vezl na tom, co říká Putin, nebyl mu schopný jakkoliv kontrolovat a takhle, tak asi myslím, že to je, může zafungovat jako nějaká ta stopka těmhle jeho nadějím, hmm. že by mohl být větší než Fox. A může takový rozhovor, který se teď jakoby nastínil vůbec, vůbec vzniknout? Nebo jak byste, na co byste se zeptali vy? Já si myslím, že jako prakticky nemůže, protože Putin se doopravdy k sobě nepouští, až tak moc lidí to, co bývá jako z tého produkce nejzajímavější většinou, tak je to každoroční zhrnutí, jako to obrácení k národu, nebo jak se tomu říká teďka ta televizní telefonní konference, která často trvá dvě, tři, čtyři hodiny a, a tam se probírají poměrně zajímavé věci, jak jako dovnitř tak z mezinárodní politiky a tohle je třeba ta platforma, kde on ohlašuje tak trochu nové věci, ale myslím, že to nedělá moc vůči novinářům. Jasně, občas někam jede do nějakého závodu na Sibiř tam řekne mimochodem během tiskové konference něco, co je mířený třeba jako komunikace vůči někomu konkrétnímu nebo tak. A to jsou zajímavé momenty. A jinak jako nejsledovanější je tady ta televizní debata, ale ještě teďka v té debatě jsem si uvědomil, že je vlastně hrozně zajímavý, jak žádal Carlson o propuštění toho novináře, takže tohle je situace, ve které Putin hrozně často, kdy tam sedí jako car a někdo za ním přijde, puste toho mého nespravedlně vězněného jako blízkého nebo tak, chci ho dovést zpátky a teďka jsme to viděli živě, jak to probíhá vlastně to jeho jako pousmání se a ne, nepustím. A to mě na tom vlastně bavilo docela dost, že jako vidíme do toho momentu, který hmm. podle mě Putin má každodenně. Jinak na co se ho ptát? já si myslím, že u něho vždycky, když s ním budete dělat rozhovor, tak to dopadne tím, že se obrátí jako k nějakým šíleným jako frázním dlouholetý. A on není z těch nejzajímavějších lidí v Rusku, s kým děláte rozhovor. Třeba Lavrov, jako minister hmm. zahraničí, tak je mnohem jako flexibilnější, vtipnější a tak dále. Ten Putin je tam fakt jako takový stařec, který už jako opakuje ty svoje moudra, na který si během posledních let došel, bych řekl. Hmm. Já bych rozhodně řekl, že se má smysl o ně. Nějaké takové rozhovory pokoušet, a mám pocit, že v uplynulých letech proběhly nějaké, které byly něčím zajímavé. Hodně lidí v uplynulých dnech vypichovalo rozhovor rakouského novináře. Armina Wolfa, myslím, že se jmenuje, asi pět let starý, kde on teda vlastně Putinovi docela ostře kontroloval a by bylo vidět, že chvíle má to Putina úplně tak rozhodilo, že on mu třeba začal nejdřív omylem odpovídat v Němčině a takhle. A nevím, jestli se tam člověk něco moc dozví přímo od Putina, ale je zajímavé to sledovat a myslím si, že v momentě, kdy je tam opravdu zku, ostrý zkušený novinář, který je schopný nepřecházet ty zabádějící věci, co z Putina padají, tak to může být zajímavé. Já musím říct, že mě teda dost vlastně iritovala v posledních dnech ta debata o tom, jestli za prvé, tak se je vůbec novinář a takhle, já vůbec nechápu tenhle ten tendenci lidí, jako říkat vlastně, že někdo, kdo dělá novinářskou práci způsobem, který je třeba hodně kritizovatelný a blbý, tak budou říkat, že to není novinář. Proč můžeme říct, že je to blbý novinář? Mám pocit, Že se nemusíme pomáhat tím, že ho budeme označovat za něco něco jiného. To je jedna věc. A za druhé, jako ta debata o tom, že vlastně vůbec se nemá dělat rozhovor s Putinem, kdy pak jako naštěstí, teda mám pocit, že i spousta velkých men novinářských říkala, jako, já bych s Putinem udělal rozhovor hned. Ano, Kristin Amanpur z CNN například, ona je to velké jméno, která říkala, ona sdílela takovéto video, takovou tu upoutávku, kterou natočil takhle ve kterém se snažil jakoby obhájit, proč vlastně ten rozhovor dělá s tím, že je třeba mluvit s Putinem, tak ona říkala, nebo ten post byl ve smyslu, ale my se o to snažíme, akorát, že ten rozhovor nedostáváme. Asi, asi z logických důvodů, zároveň je otázka, jestli, jestli vůbec v nějakých kulisách Kremlu se prostě dá natočit kontro, kontroverzní rozhovor. Ono jako bylo zajímavé, že vlastně už včera, když jsem se koukal na ruský první kanál, jestli to bude někde ve zprávách, s tím, že jsem čekal, že to bude třeba jako pátá, šestá zpráva, že jako mimochodem bude tady rozhovor s Karlsnem, tak jenom co jsem odevřel ten první kanál, tak to bylo velký šestiminutový video na začátku, které řešilo, že Karls Nejlepší novinář teda v Americe, a že přesto, že žádají všechny televize, tak to dostane zrovna on, protože vlastně je kvalitnější než, než je, ostatní. Je to, je, je to, je to jenom zesílení propagandy v podstatě? A jako? Já to moc nechápu, jako já bych čekal, že když už tohle udělají, tak to mají naplánované tak ať to někde zarezonuje. Hmm. Oni to hodně využili, že to opravdu to mělo publicitu. Uvnitř ruská bylo to jako hodně sledované, myslím, že se to využilo úplně naplno a že ten rozhovor samotný není až tak důležitý jako to, co se v Rusku dělo, jako nějaký ten, jako to divadlo kolem toho, kdy to hmm. bylo, hele, přijel jsem ve Spojených státech, je to nejdůležitější novinář, který ho sleduje obrovské množství lidí a vlastně spochybňuje tu linku, že Rusko je totální nepřítel, se kterým bychom se neměli bavit. A já si myslím, že jako v Rusku samotným už i ten rozhovor až tak moc lidí nesledovalo nebo ho se vyplo, ale slouží to jako i dlouhodobější potvrzení, jako hmm. hele, není to tak černobílý, oni i ve Spojených státech nás mají docela rádi a v tom to teda využili do opravdy naplno. Takže bych řekl, že to je jako velký divadlo uprostřed, kterýho je jako velký černo rozhovoru Takra Karlsna s Putinem, který je vlastně skoro jako jedno. <laughs> hmm. Takže tam je, a teď já nevím, jestli napadá mě spojení užitečný idiot, které se jako nadužívá a já se za ní skoro omlouvám, Zároveň mám pocit, že se tam možná trochu hodí ve využití právě v tom, v tom divadle, kde vlastně Tucker Carlson hraje tu legitimizační postavu, která tam je nějakým způsobem využita a zároveň vlastně to, co tam dělá, nebo to, co přiveze a to, co udělá pro své publikum, je vlastně jedno. A tohle je přesně jako to, proč se občas jako hodně přemýšlím nad tím, jestli takový rozhovory dělat nebo ne. A je to to, že jako nakolik jde o samotný ten rozhovor a na, jako já bych ho asi dělat mohl, protože ze mě nikdo neudělá jako a v Česku si lidi myslí tohle, ale jako u tak velkých postav, tak oni to do, opravdu dokážou zpracovat dobře. Druhá věc je jako s čím tam bych jel já jako novinář a co si z toho vezme ta země, jasně, že. Každý se to snaží vyhrát na svoji stranu. Každý rozhovor, když někdo jde do rozhovoru, tak se ho asi snaží nějakým způsobem vyhrát, když to má být politický konfrontační rozhovor. A tady je to taky tak. Akorát jako Kreml má obrovskou mašinérii toho, jak to může využít. Viděli jsme plno videí, jak lidi v Moskvě běhali za Karlsnem a říkali, jako pane Karlsne, jak se vám tady líbí. A on, jo, je to super. A já i věřím, že mu se tam hrozně líbilo. On si musí odvážet jako nádherný zážitek, kde ho lidi milují, má jako totální pokrytí, za ním na ulici a chtějí se s ním fotit a tak. A on říkal, že, jo, že byl poprvý v Rusku. Takže já si myslím, že on odjíždí z Ruska s tím, wow, tohle jako země snů, tam je muže jeho typu. Hmm. To ostatně zmiňoval v tom rozho rozhovoru, myslím, nebo ne, to bylo v Maďarsku, když promlouval, tak mluvil o tom, jak jako humor už skoro ani není na západě povolený a tady najednou si mohl dělat ty svoje vtípky <laughs> a tak dále. Takže já si myslím, že se vrátí jako velice nadšený, Rusko si s tím udělá to svoje on si s tím udělá jako něco mm, svýho a je otázka, jako, kdo to vyhrál. Ale jak říkal Matěj, jako, taky si nemyslím, že bychom tady ty rozhovory neměli dělat. Otázka je, jestli neříct, jako, no, tak je to pěkně blbý novinář, že ten rozhovor udělal takhle a že se nechal až takhle napát. No tak ono jako um, vyhrát. Já mám pocit, že ten samotný rozhovor, on, ale to není jeho styl, že by potřeboval vyhrát. On přece, uh, on, jako, a teď On prostě dává ten prostor, nějakým způsobem to vede, můžeme to kritizovat, zleva zprava, jo, blbě reaguje, nevím, něco, neproblem, nepro, neproblematizuje, ale jeho styl přece je jakoby nekonfrontační i politicky nekonfrontační, nebo ne? Já jsem to myslel vyhrát s tím, že jako ten rozhovor je nudný. Jako pro své PR. Je, jako že, že si z toho nikdo nic, podle mě, jako ani nemůže pořádně hmm. odníst z hmm. toho rozhovoru, takhle to prohrál, ne, že by ho Putin velice něčím napálil, ale že mu nic nedalo vlastně. Hmm. No, jako tam je právě otázka, s čím on tam vlastně vůbec jel a já musím říct, že jsem byl za sebe trošičku překvapený, že jsem si říkal, tak přece jako, jo, můžeme si o nich obou myslet cokoliv, ale nemyslím si, že aby ani Tucker Carlson, ani Vladimir Putin by byli blbí a říkal jsem si, teď pro ně oba musí být trošku výhodné minimálně aspoň trochu se hrát to divadýlko nějakého konfrontačního rozhovoru, Přesně kvůli tomu, že to pak potenciálně může mít větší zásah, víc to fungovat jako propaganda pro oba. A vlastně jsem byl překvapený, jak málo to tam vůbec bylo, protože prostě jo, na začátek proběhla přednáška Putina historická, kdy uh, Tucker Carlson jenom fakt přikyvoval a vlastně sám nechápal, co se to tady děje. Uh, pak uh, se ho teda uh, zeptal na Nord Stream a zavtipkovali si o Nord Streamu a pak na závěr to s tím novinářem a jako jediné, co tam proběhlo, bylo to, co už jsem říkal s tím, jako že teda přikyvoval. To bylo vidět, že ožil, když teda mu uh, Putin říkal, že uh, teda evidentně američtí prezidenti nic nerozhodují a takhle což je opět, ale jako to prostě zapadá do ničeho, co si stejně mm. Karl myslí a tak a jeho klověk, diváci no, si to stejně myslí. Jeho diváci si to stejně myslí, a jestli si přijel uh, do Moskvy pro to, aby mu Putin řekl jako něco, co se stejně už myslí, hmm. tak já nevím, k čemu to je. No. Jaký je vlastně teď pohled na Ukrajinu, na pomoc Ukrajině v samotných Spojených státech? Jak moc, jak moc tam třeba ta ta pomoc, která se teď prohlasovává tím kongresem, uh, naráží na nějakou obecnou náladu? Přesně tak. A ono to bylo vidět v momentě, kdy ta invaze začala, tak jak on vlastně hledal tu hmm. svoji nejvíc siláckou polohu, kdy jako, ano, chvíli kritizuje, jak. To co řeší Biden a chvíla má říká, no tak kdybych vlastně byl v úřadě já, tak se to vůbec nestane. Vždycky, když jsem se ptal, a mělo by teda jako Ukrajina, měla by začít jednat s Ruskem a lidi, jako ta odpověď je, hele, kdyby to mělo smysl, tak jo, jenomže my se fakt bojíme toho, že Rusko jako nechce úplně jednat. A nemůže se zalužný vrátit třeba ve funkci prezidenta? Stoprocentně bude pro Bidena hlasovat spoustu lidí, kteří budou mít o Bidenovo stáří velké obavy, ale bude jim to připadat jako menší risk než Donald hmm. Trump. Jak to dopadne, asi víme, bylo zajímavé sledovat, jak se... Kreml hodně bál, kohokoliv kdo by byl jako mladý kandidát, snažili se nepřipouštět někoho takového. Kdyby se on se dostal do Bílého domu a do klíčových pozice dostali určití lidé, kteří jsou právě v těchto intencích, kteří mají někteří opravdu divoké plány, hmm. tak by to mohlo být docela jízda.